Jsem ráda, že jste opět dorazili v hojném počtu a já bych vám ráda představila pana doktora Ladislava Děksna, který k nám přijel z dalekého Brna, kde vyučuje na FABu, je asistentem, který vyučuje dějiny architektury a dějiny umění. A on si pro nás připravil zajímavou přednášku o architektu Maximiliánu Šimáčkovi, který možná vám není příliš znám, ale ukáže se z té přednášky, že je to velice zajímavý autor, který působil zejména jakožto pozici zaměstnance a mimo jiné pracoval ve státní regulační komisi a podílel se na regulačních plánech jedna v Prahy, ale také například Mladé Boleslavy a Chutné Hory. Tak já už předávám slovo. Tak jo, tak dobrý večer, já vám děkuji za slovo. A děkuji za uvedení a vůbec za možnost tady zase být tady stálejším takovým už inventářem přednášejícím, ale to nevadí, já jsem si pro vás připravil přednášku, která představí a připomene architekta Maximiliána Šimáčka. Architekt Maximilián Šimáček, já bych byl nerad, a to chci říct úplně v úvodu, a ještě to pak zopakuju na konci, aby Maximilián Šimáček byl, abyste odcházeli s dojmem, že se snažím tu kariéru Maximiliána Šimáčka nějak jako zveličovat a že se tady snažím vlastně vytvořit dojem, že Maximilián Šimáček byl nějakou neprávem zapomenutou osobou. Ona ta jeho kariéra je zajímavá spíš z nějakého jako kulturně historického pohledu toho, jak vlastně, jaké mohly být vůbec ty různé kariéry architektů na přelomu 19. a 20. století a zároveň, jak vlastně byly internacionální, protože ta kariéra Maximiliána Šimáčka byla vlastně vůbec jako se neohlížela na to, že ve střední Evropě existují nějaké hranice. A na tom byla vlastně i založena, on pak jako se po první světové válce s těmi hranicemi pak i trošku potýkal. Takže to je vlastně takový úvod, jak vlastně k tomu přistupuju. Nebudu se vás snažit přesvědčit o tom, že architekt Maximilián Šimáček byl nějaký nekonečně významný moderní architekt, ale pokusím se vás přesvědčit o tom, že má cenu se zabývat moderními architekty, respektive architekty na přelomu 19. a 20. století i takovými, kteří byli někde zaměstnáni a kteří vlastně neusilovali o to vytvářet nějaké architektonické originální školy a zároveň, kteří tudíž pedagogicky působit a vychovávat si své pokračovatele a zároveň, kteří se vlastně stali podnikateli, protože většinu moderních architektů na přelomu 19. a 20. století, které známe, tak si založili vlastní podnikatelskou praxi. Já bych jenom chtěl předeslat, že já jsem vlastně plánoval se tím Maximiliánem Šimáčkem pozabývat k 155. výročí jeho narození, což bylo v roce 2022. To se mi úplně nepodařilo stihnout, takže jsem se k němu ale už byl donucen vrátit letos v červnu v roce 2024, protože uplynulo 80 let od jeho úmrtí. A takovým jako zásadním impulzem tady k tomu vůbec zájmu o Maximiliána Šimáčka bylo vlastně objevení hlavně toho životopisu, profesního životopisu, který Maximilián Šimáček pravděpodobně psal někdy v letech 1938 až 1942 pro účely výplaty penze pro německé úřady, tedy po začátku druhé světové války, a který se nachází v rodinném archivu a který mi byl zprostředkován a který jsem ale zároveň nechal přepsat a přeložit s mým velmi dobrým kolegou z Brna, Tomášem Zapletalem a tento podklad vlastně je základem pro celé to moje pátrání po té trajektorii a po těch místech, kde Maximilián Šimáček působil. A vlastně po té mojí snaze identifikovat co nejvíc vlastně těch jeho děl. Takže základem byl tedy tento dokument.
Maximilián Šimáček se narodil v roce 1867. Narodil se tatínkovi Emanuelu Šimáčkovi a Josefě Bauman, později tedy Šimáčkové. Narodil se jako druhé dítě, měl staršího bratra Karla Šimáčka, o kterém ještě bude několikrát řeč. Oba dva rodiče vlastně pocházeli, nechci říct úplně z chudých poměrů, ale z poměrů venkovských domkařů. Jeho otec Emanuela Šimáčka provozoval u Kutné Hory hostinec a rodina matky Josefy Bauman byli domkaři z újezdu u Trhanova. Ten Trhanov je taky potom poměrně jako důležitý v životě Maxe Šimáčka, protože se tam několikrát vracel na svých mnoha četných cestách. Emanuel Šimáček vlastně zemřel v roce 1897. On vlastně v roce 1895 utrpěl mozkovou příhodu, což teda taky souvisí pak s tou životní kariérní dráhou Maximiliána Šimáčka a vlastně necelé dva roky na to zemřel. Je pochován v újezdu u Trhanova, tady v tom rodinném hrobě. Ten dům, ze kterého pocházela Josefa Bauman, tak už pravděpodobně neexistuje, tak jsem tam dal teda takový obecnější pohled na újezd u Trhanova, na náves u újezdu u Trhanova. Maximilián Šimáček se narodil v Bystřici v Sedmihradsku, narodil tedy v dnešním Rumunsku, tady teda ilustrační letecký pohled na Bystřici. Maximilián Šimáček se tam narodil proto, že jeho otec, přestože se vyučil zámečníkem, tak se tomuto povolání nikdy nevěnoval a vlastně vstoupil do armády, stal se důstojníkem a čím si samozřejmě trošku polepšil a byl vlastně tedy v těch státních armádních službách a nicméně ale rodina velmi cestovala. Jeho starší bratr, který se narodil v roce 1864, tak se narodil v Itálii. V této době tedy pobývala rodina v tom Sedmihradsku a Maximilián Šimáček vlastně nicméně ale nezůstali tam dlouho. Tady máme jednu z prvních fotografií, to je tedy Emanuel Šimáček, Josefa Bauman Šimáčková a dva synové, starší Karel a mladší Maximilián. Tady ještě kolorovaná fotografie, ta je teda o něco mladší. Karel Šimáček vlastně následoval tedy tu kariéru důstojníka jako jeho otec. Nastoupil tedy do císařsko-královské armády po absolvování kadetní školy. Maximilián se pokoušel o stejnou kariéru. Vlastně chtěl také nastoupit na kadetní školu v Brně. Nicméně to se mu, jak sám píše v tom zmiňovaném životopisu, to se mu nepovedlo z fyzických důvodů. Takže to byl vlastně ten impuls, proč se rozhodl jít studovat architekturu. Odešel na studia na technickou průmyslovou školu do Liberce, která v té době byla poměrně významná. Byla to třetí nejstarší technická střední škola, nebo tehdy se to nejmenovalo střední škola, ale prostě technická škola v rakousko-uherské monarchii a byla to vlastně první nejstarší v českých zemích. Tady v této době tam vlastně existovalo několik oddělení, mezi nimi bylo i stavební oddělení. Maximilián Šimáček tam nastoupil ve školním roce 1882 až 1883, nastoupil hnedka teda do stavebního oddělení. Nicméně už tady ten začátek, tedy to, proč si zvolil, proč a jak a za jakých okolností si zvolil architekturu, tak trošku ukazuje na to, že on vlastně jako zas tak úplně, jako kdo ví, jak zapáleným architektem nebyl. Samozřejmě bral to jako zdroj obživy, stal se velmi dobrým řemeslníkem, velmi dobře ovládl to architektonické řemeslo, velmi dobře ovládl způsoby navrhování a tu řemeslnou složku navrhování, ale vlastně to byl třeba i ten důvod, proč vlastně neustále volil ta krátkodobá zaměstnání, protože jemu vlastně šlo hlavně o to si našetřit na cesty, které mezi těmi jednotlivými zaměstnáními podnikal. Tady tahle ta škola v tom Liberci dala vlastně stála na počátku kariér mnoha dalších významných architektů, jako byl třeba Adolf Loos, jako byl třeba Josef Zaše a jako byl Rudolf Bican. S Rudolfem Bicanem se
se Maximilián Šimáček mohl krátce na té umělecko-průmyslové škole setkat. S Adolfem Loosem taky, nicméně, jak zjistila moje kolegyně Jana Kořínková tak, a Dagmar Černoušková, které napsali velkou objemnou monografii Adolfu Loosovi nedávnou, tak Adolf Loos totiž původně nastoupil na elektrotechnický odbor na této škole a nestudoval ten stavební a teprve až v momentě, kdy Maximilián Šimáček opustil tuto školu, tak Adolf Loos přešel na ten stavební odbor. Stejně tak v této době, hned v tom následujícím školním roce, kdy Maximilián Šimáček školu opustil, úspěšně teda absolvoval, tak tam nastoupil i Rudolf Bicam. Vlastně tehdy nebylo úplně jasně definováno a pak se o tom vedly ještě diskuze v Československu mezi válkami, jakou kvalifikaci architekt potřebuje. Pro vykonávání profese architekta stačilo vystudovat vlastně tady tyto technické nebo umělecko-průmyslové školy. Vlastně vy asi víte, že umělecko-průmyslová škola tady v Praze získala statut vysoké školy až v roce 1949, ale vlastně už mezi válkami se hodně diskutovalo právě o tom, jaké vzdělání potřebuje architekt a jestli právě tato umělecko-průmyslová nebo teda technická škola stačí, která vlastně měla jakoby z pohledu dnešního statut střední školy. Takže v této době to stačilo. Maximilián Šimáček vlastně se tedy, jak jsem říkal, pokoušel o kariéru vojenskou. On vlastně i hned po studiu také nastoupil do císařsko-královských záloh. V těchto zálohách byl až do roku 1909, kdy z důvodu, které zase zmíním později, z těch císařsko-královských záloh vystoupil, nebo musel vystoupit. Jako úplně první nastoupil Max Šimáček na praxi ke Gustavu Widermannovi. Gustav Widermann vlastně od 70. let 19. století až do své smrti v roce 1914 působil především v lázeňských městech, a to teda Mariánských Lázních, Karlových Varech a Františkových Lázních. Mám tady dvě ukázky, ale těch realizací, které on v těchto městech zanechal. On vlastně zanechal opravdu jako ten základ architektury těch lázeňských měst, díky kterým teda byly i vlastně zapsány na seznam kulturního dědictví UNESCO, protože jsou opravdu jako jedinečným dokladem tady této, jednak té lázeňské kultury a jednak vlastně tady té architektury, tak zanechal opravdu mnoho. Byly to vily, byly to činžovní domy, byly to pochopitelně hotely, byly to kolonády, ale byly to třeba i kostely, jako právě třeba tady tento kostel v Karlových Varech a tak dále. Maximilián Šimáček vlastně tam u něj působil několik málo let. On totiž hnedka záhy po tom, co ty asi 2 až 3 roky působil u Widermanna, tak se rozhodl odejít do Mnichova. První jeho zastavení v Mnichově bylo u tehdy už jako velmi proslulého významného architekta Karla Wilhelma Warnbacha. Bohužel nemám jeho fotografii, ale byl to v té době opravdu zase velmi žádaný architekt, zase hlavně činžovních domů, ale i různých veřejných staveb. Tady jsem pro ukázku zase zvolil několik, já jsem se vždycky snažil najít nějaké realizace, které přibližně odpovídaly té době, kdy Maximilián Šimáček u těch tvůrců působil. Maximilián Šimáček se teda u něj nechal zaměstnat. Tady tohleto je jeden z činžovních domů v Mnichově. Našel jsem pak ještě historickou fotografii vlastně dekorativních dveří taktéž z činžovních domů v Mnichově. Maximilián Šimáček vlastně zmiňuje jako velmi zřídka, na jakých konkrétních projektech u těch architektů pracoval. Často třeba zmiňuje, že to bylo 6 činžovních domů, nebo že to byly 4 vily, jo? Nebo takhle, ale nejmenuje které. Takže vlastně to dohledávání těch konkrétních realizací bylo velmi obtížné. Často je s otazníkem, to tam mám naznačeno, ale vlastně v případě toho angažmá u Karla Wilhelma Warnbacha, tak Maximilián Šimáček zmiňuje, že pracoval na soutěžním návrhu mnichovské nové střelnice.
více. My víme, že ten návrh nebyl úspěšný. Úspěšný byl potom tady tento návrh ve stejné době od Paula Pfána a Gintera Blumentritta, který vlastně kombinuje tady tu velmi pozoruhodnou směsici novobaroka, secese a heimatštylu. Hnedka v roce 1893 nastoupil Max Šimáček k Augustu Albertu Millerovi, což byl švýcarský architekt a vlastně u toho Augusta Alberta Millera Maximilián Šimáček pracoval celkem pětkrát v rozmezí let 1893 až 1911. Kdybychom měli nějak charakterizovat tu architekturu Augusta Alberta Millera, tak je to především vilová architektura. Ale zase vlastně jakoby ten rejstřík, ten typový rejstřík byl velmi, velmi bohatý. Tady mám na ukázku jeho vilové stavby přibližně z té doby, ale on opravdu tam jako v krátkých intervalech pracoval sezóně. Většinou to bylo tak, že jako pracoval přes rok, tedy od podzimu do jara pracoval, byl zaměstnán u těch architektů a pak třeba od jara do podzimu cestoval nebo nebyl zaměstnán. Tady máme ukázku studie vily, které pocházejí z Technického institutu v Curychu, z archivu Technického institutu v Curychu. Studie vily z 90. let 19. století. Vlastně zase si můžeme udělat obrázek o tom, že to byla architektura velmi eklektická. Měli jsme tam předtím tu novogotickou vilu. Tady vlastně máme nějakou zase vilu, která kombinuje prvky zase novobaroka, heimatštylu, secese. To byl jako velmi oblíbený mix a vlastně k němu pak přičichnul hodně i Maximilián Šimáček. Ale pak to byly i stavby vyloženě novorenesanční, novobarokní, jako byl třeba činžovní dům v Curychu, anebo tady ta stará burza v Curychu, kde se mi podařilo najít i ten interiér. Všechny tyto plány a ta fotografie jsou právě z toho Technického institutu v Curychu. Naprosto podle mého názoru klíčovým setkáním s tvůrčím architektem bylo setkání s mnichovským architektem Emanuelem von Seidlem. Emanuel von Seidl, tady zase na ukázku nějaké dřívější stavby nebo přibližně z té doby, kdy k němu Maximilián Šimáček přišel, zase věnoval se činžovním domům, věnoval se městským velkým buržoázním vilám, ale věnoval se třeba i tady těmhletěm jako chatám nebo tady těmhletěm jako horským vilám na jihu Německa a ve Švýcarsku. Maximilián Šimáček zmiňuje, že pro Karla Seidla spolupracoval především na projektu Mnichovské univerzity. Nicméně z toho projektu Mnichovské univerzity se nic nedochovalo. A nic nerealizovalo. Byly to právě ty Seidlovy předměstské vily, které ostatně jsou obsaženy i v té monografii, kterou tam uvádíme, respektive to je monografie o těch předměstských vilách Emanuela von Seidla, tak tohle to jsou dvě, paradoxně, to jsou dvě odlišné vily. Já jsem se musel, když jsem dával znova dohromady teď tu prezentaci, tak jsem se musel znova ujistit, že to jsou jako dvě různé stavby, protože to první je vlastně ta vila Maffei, která vlastně, kde vytvořil Emanuel von Seidl takový opravdu jako typ, který potom jako několikrát opakoval, respektive ty prvky kombinoval a opakoval a pak vlastně to byla teda hlavně jeho vlastní vila Seidl z 1903 až 1905, se kterou se Maximilián Šimáček dost nejspíš nebo pravděpodobně rovněž seznámil. Byly to právě tady tyto vily, které zase přinášejí takový jako velmi originální kombinaci, velmi originální syntézu heimatštylu, secese a novobarokní architektury. On vlastně autorka té knihy o Seidlových vilách, Johanna Kunstmann, tak ona vlastně velmi dobře, trefně charakterizuje tady tyto vily, že jsou členité, ale kompaktní. A právě tady tahle charakteristika se mi vlastně velmi líbí potom i na pozdější jedinou samostatnou realizaci Maxe Šimáčka, protože ona právě přebírá celou řadu prvků tady z té Seidlovy venkovské architektury. V roce 1895, jak jsem říkal, utrpěl Šimáčkův otec Emanuel
Mrtvici a Maximilián Šimáček, jak aspoň píše v tom svém životopise, tak se rozhodl odjet do Vídně, kde se o něj staral. Tohle to je vlastně jediná samostatná realizace, já trošku předbíhám, ale chtěl jsem ji zařadit tady právě za ty vily toho Emanuela von Seidla, protože to je německá turnhalle v Hostinném nad Labem pod Krkonoší. Je to vlastně, jak říkám, jediná známá, aspoň teda mě a i literatuře a všemu, i co vlastně vyplývá teda z toho Maxova životopisu, realizace Maxe Šimáčka. Jak on se do toho Hostinného nad Labem, nebo Hostinného pod Krkonoší, jak on se tam dostal, nemám nejmenší tušení a byl, jako snažil jsem se to najít a nic jako smysluplného z toho nevypadlo. Nicméně, byl to pochopitelně ten německý Turnverein, který stavěl hlavně teda v těch německých enklávách, v těch německých městech stavěl tedy ty sportovní haly nebo ty sportovní objekty, které vlastně se často stávaly, já se k tomu hned ještě vrátím, které se velmi často stávaly třeba jako kulturními domy nebo nějakými vloženě jako domy pro tu německou národnostní menšinu. To byl třeba právě případ té německé turnhale v Brně od Augusta Prokopa, která vlastně byla jedna z těch nejstarších hnedka po tom, co vlastně to hnutí toho německého Turnverainu do českých zemí přišlo, která, jak vidíte, je teda v tom německém gotickém stylu. Vlastně jo, to se, že stalo, ten gotický styl z těch červených cihel se stal opravdu takovým, speciálně v Brně, se stal takovým jako na nějakou dobu německým stylem nebo stylem té německé architektury. Ale když se pak podíváme třeba na německý Turnverein v Olomouci od Maxe Lévého z roku 1899, tedy jenom o něco málo mladší, než je ta Šimáčkova turnhale v Hostinném, tak vidíte, že vlastně ten styl se už zcela proměnil a zase jde vlastně o jakousi kombinaci novorenesance, ale spíš teda novobaroka a secesních vlivů. Samozřejmě velmi zásadní bylo odlišit ty německé turnverajny nebo ty sportoviště těch německých turnverajnů od těch českých sportovních staveb, což teda byly sokolské stavby, pro které Miroslav Tyrš přišel s tím kánonem té české renesance. Takže ty stavby nemohly být čistě renesanční, protože opravdu jako tam ty pro renesanční styl používali ty české sportovní haly, zatímco teda, jak vidíte, tak ten německý Turnverein volil všechny různé další styly a různé jejich kombinace. Takže vlastně tedy ten styl, který zvolil Maximilián Šimáček, který, jak se teda domnívám, nebo se vás snažím přesvědčit, tak hodně vycházel z těch vil Emanuela von Seidla ze stejné doby, z těch let 1901, 1903, 1905, tak vlastně ve stejné době teda pracoval Emanuel Seidl na té své vlastní vile, tak si všimněte, že opravdu je to velmi podobné, jsou to ty mansardové střechy, jsou to vlastně ty vysoké komíny, jsou to vlastně tady tyhle ta velká okna s tím stlačeným obloukem, ty lizény, prostě opravdu ty prvky té novo barokní architektury, včetně vlastně těch věžiček a včetně vlastně těch prohnutých střech těch věžiček, takže oválná okénka, jo, všechno to jsou ty prvky, které najdeme v nějakých jako různých kombinacích a modifikacích u toho Emanuela von Seidla a opravdu si myslím, že speciálně i na tuto stavbu, přestože je taková zase jako eklektická, samozřejmě konzervativní, takže platí velmi dobře ta charakteristika Johanny Kunstmann, že je to stavba členitá, ale kompaktní. Až vám ukážu za chviličku stavby dalších architektů, u kterých Maximilián Šimáček působil, tak uvidíte, že ty zdaleka tak kompaktní nebyly, že tam opravdu ta kvalita té kompaktnosti chybí. Protože dalším architektem, u kterého Maximilián Šimáček působil, tak byl vídeňský architekt Josef Binsdorf. On teda v roce 1895 opustil Curych, opustil Švýcarsko, přesunul se do Vídně, kde teda nějakou dobu zůstal. Josef Binsdorf v této době realizoval celou řadu vil, především v takovém tom malebném, krásném rakouském letovisku v Sameringu. Tam to byly právě různé takovéhle, jako tohleto je teda vila skoro až zámeček, ono se to ostatně i jmenovalo.
i vlastně jmenovalo Silberschloss. A zase vlastně čerpal jsem hodně tady z této knihy, kde se nachází celá řada informací o těch vilách, které tam Josef Binsdorf a jeho firma realizovali. A tady v tomto případě vlastně zase nám Maximilián Šimáček zanechává zprávu o tom, které, na kterých vilách přesně pracoval, takže tím, že je stotožníme, že se mi teda podařilo je najít, tak vlastně víme, o které šli. Byl to teda tady tenhle ten Silberschloss, nebo respektive tady tahle ta vila, která má, jak vidíte, tu podobu toho novogotického zámečku, který byl opravdu takovým jako Gesamtkunstwerkem, ve kterém, kde se samozřejmě ten novogotický styl propisoval i do těch interiérů. Vidíte ale, že už to byla svým způsobem moderní vila, protože se uprostřed nachází velká obytná schodišťová hala a pak vlastně menší pokojíky. Takže samozřejmě ten luxus, nebo respektive ta životní úroveň a ten životní standard pochopitelně šel kupředu, přestože ta forma byla samozřejmě historická. Tady jsem našel krásný dodnes dochovaný interiér, který, jak vidíte, má teda všechny ty akcenty toho zájmu o středověk, toho romantického zájmu a samozřejmě tedy té novogotiky. A tady jsem našel takový jako malebný akvarel, tak jsem si říkal, že bych se o něj měl s vámi udělit, ale samozřejmě nejcharakterističtější je tady tahle ta pohlednice, ve které vidíte, jak teda ten zámek jako v pohádce činí z toho svahu. Ostatně našel jsem pak nějaké jako další pohledy dobové, on je teda dneska mnohem zarostlejší, ale našel jsem i další dobové pohlednice, kde opravdu je tam ještě větší výsek té krajiny a opravdu tam jako ten zámek jako jediný takhle trčí. Pak to třeba byla tady tahleta vila samotného Josefa Binsdorfa v Sameringu, kterou, jak vidíte, si pořídil vlastně zase v takové kombinaci gotického stylu, renesančního stylu a zase toho Heimat stylu. Toho se samozřejmě v tom německém prostředí, respektive v tom rakouském a německém prostředí Maximilián Šimáček vlastně jako nezbavil. A ještě se to samozřejmě pak prohlubovalo směrem k první světové válce. Josef Binsdorf byl zase v té době velmi vyhledávaný buržoázní architekt, stavěl i nějaké veřejné stavby a byl vlastně velkým spolupracovníkem slavné firmy Fellner und Helmer. Takže to je prostě z tohoto ranku nebo z tady této architektonické rodiny. Šimáček ve Vídni zůstal. Jo, ještě vlastně další realizace, která byla zase mimo ten Samering, tak byl vlastně tady jakási, no, těžko to říct, nějaká jako regotizace, protože zase to byl nějaký jako mix stylů, ale byla to prostě nějaké jako ze středověčení tady tohoto zámku Jonsdorfu u Feringu, což teda to stojí jako mimo jakoukoliv zástavbu, a kde vlastně třeba zase vlastně můžeme vyčíst z těch dobových plánů, tak tam třeba přibyla tady tato věž, nebo tam přibyla tady tato vstupní věž, včetně vlastně tady těch všech prvků, tak to je všechno vlastně z těch 90. let 19. století. Toto je nějaká jako pozdější, mnohem pozdější přestavba, pochopitelně. Ale vlastně všechny tady tyto prvky, vlastně to uvedení do jednotného nějakého jako renesančního, dejme tomu plus minus stylu, tak bylo dílem Josefa Binsdorfa a Maxe Šimáčka, který vlastně sám píše, že se na tom podílel. No, v roce 1900, respektive na přelomu let 1899 a 1900, se Maximilián Šimáček dostal do služeb Otto Wagnera mladšího. Otto Wagner mladší byl nemanželský syn Otto Wagnera, významného architekta, profesora na Vídeňské akademii, autora mnoha významných veřejných soukromých staveb, který vlastně žil v této době už byl v poměrně pokročilém věku, a který byl učitelem vlastně celé řady generací moderních architektů v celém Rakousku-Uhersku, mezi jinými i našeho Jana Kotěry, ale mnoha dalších. No a Otto Wagner mladší, jak jsem teda říkal, byl jeho nemanželským synem. On vlastně do roku, tuším, 1895 ani to jméno Wagner nesměl používat, respektive ho nenosil. A teprve od roku 1895 Otto Wagner souhlasil s tím, že Otto Wagner starší tedy, souhlasil s tím, že Otto Wagner mladší může tedy používat to jeho jméno. Nicméně Otto Wagner mladší do roku 1900, do této doby, pracoval v ateliéru jeho otce. Ten ateliér Otto Wagnera staršího byl samozřejmě velký,
měl mnoho zaměstnanců, pracovali tam také jeho žáci, studenti z Akademie výtvarných umění. No a Otto Wagner se stal jedním z nich. Takovými asi nejvýznamnějšími zaměstnanci a propagátory toho učení Otto Wagnera staršího byl nepochybně Emil Hoppe a Marcel Kramerer, kteří zároveň jako platí za takové nejtalentovanější žáky a později zaměstnance Otto Wagnera staršího. Ten vztah Otto Wagnera staršího k Otto Wagnerovi mladšímu byl poměrně komplikovaný. Rakouská badatelka Ursula Prokop, která se zabývá touto generací rakouských architektů, tak píše, že nebo připomíná, že Otto Wagner starší se o svém synovi velmi nelichotivě vyjádřil ve svých zápiscích. Cituji. Nikdy jsem neviděl člověka, míněno tedy toho svého syna, který by byl tak malý umělec a neměl absolutně žádný vkus. V roce 1900 se tedy Otto Wagner osamostatnil. Je poměrně zajímavé, že Otto Wagner mladší nemá vůbec žádné monografické zpracování, že o něm nevyšla ani kniha, ani žádný článek, alespoň co vím a co jsem hledal. Otto Wagner mladší byl mezi těmi lety 1900 až 1914 vlastně asi nejproduktivnější, protože to bylo opravdu jako doba té jeho samostatné kariéry. Toho, že měl teda vlastní architektonický ateliér. Po první světové válce v roce 1918 se až do svého penzionování ve 72 letech byl ředitelem vlastně kanceláře pro obecní výstavbu v Grazu. On totiž, Maximilian Čimáček, u Otto Wagnera mladšího působil taky hned několikrát. Taky mám pocit, že čtyřikrát nebo pětkrát. Zmiňuje, že při tom svém prvním působení v těch letech 1899 až 1901 tak navrhoval interiéry varšavského hotelu Bristol. Tohle to je teda ten hotel, varšavský hotel Bristol, který, jak vidíte, je teda zase v takové jako velmi pozoruhodné syntéze nějakých hlavně novobarokních francouzské baroko monumentálních stylů. Vidíte tam vlastně, že jo, ten sloupový řád nebo ten pilastrový řád přes tři patra. A vidíte, že vlastně zvenku je to stavba velmi monumentální a je to vlastně stavba velmi konzervativní. Ona ale nebyla zas tak konzervativní v interiérech, protože ty interiéry naopak vlastně měly ukazovat luxus, měly ukazovat jaksi modernitu, měly ukazovat to, že jsou vlastně, že jdou s dobou. Tohle to je restaurace, která vlastně dnes už teda neexistuje, ale všimněte si vlastně všech těch prvků, ať už to jsou ty umělecko-řemeslné prvky, tady ty obklady a tak dále, i třeba ten nábytek a tak dále, ta výmalba, které vlastně opravdu odkazují k tomu, k těm východiskům vídeňské secese. Tady mám jeden obrázek, tohle to jsou nějaké už apartmány nebo nějaké salonky. Vlastně zase všimněte si toho nábytku, který vlastně velmi dobře jaksi navazuje na tu dobovou produkci ve Vídni, nábytkovou, která vlastně odpovídala těm moderním principům. V roce 1909 se Maximilian Čimáček rozhodl osamostatnit. Nicméně on se vrátil zpátky do Curychu a to osamostatnění mu úplně dobře nevyšlo. Ve stejném roce, v roce 1909, také začal spolupracovat s inženýrem Kienem, se kterým pracoval pravděpodobně na těchto domech, ale úplně stoprocentně jistý si tím nejsem, na Bádenštráse v Curychu, které vlastně, jak vidíte, zase jsou takové konzervativní. Možná to jsou ještě jiné domy, jo, říkám, nejsem si tím úplně jistý, možná jsou to ještě jiné domy na té Bádenštráze, které jsou ale podobně konzervativní, takže každopádně ta spolupráce s tím inženýrem Kienem vlastně byla velmi, prostě výsledky byly zase eklektické činžovní domy. No, Maximilian Čimáček, jak jsem říkal, vlastně po celou svou kariéru až teda do začátku první světové války podnikal velké množství cest. Já jsem tím úplně jako nezapleveloval ten výklad, ale prostě mezi těmi jednotlivými jeho angažmá, mezi těmi jednotlivými jeho zaměstnáními probíhaly poměrně jako rozsáhlé cesty, hlavně po střední Evropě, po Rakousku-Uhersku, pochopitelně po všech vlastně zemích, i třeba do Chorvatska, samozřejmě do Severní Itálie a tak dále. Potom to bylo samozřejmě po Německu.
A vždycky, velmi často se vlastně vracel samozřejmě do rodného kraje, tady vidíte, že začal v Innsbrucku, skončil v Curychu, ale vzal to teda přes Trhanov, kde v té době už žila jeho matka. Dokonce tam několikrát zmiňuje, že přebýval na zámku přímo v Trhanově, což je teda tady tento. Mezi těmi lety 1900 až 1914 vlastně několikrát působil zase u Millera a u Wagnera mladšího. Tady máme, jak před tím jednoročním osamostatněním, tak i po něm, tady máme vlastně domy na Gartenstraße v Curychu, které vlastně realizoval, a zase je to s otazníkem, jestli jsou to tyto, protože zase podobných domů z této doby, z těch let 1909 až 1910 je tam vícero, které vlastně realizoval nebo spolunavrhoval v tom ateliéru Millerovi. Potom vlastně v tom Millerovým ateliéru navrhoval i domy na Burggraben v St. Gallenu. Ty jsou přibližně z roku 1905, zase jestli jsou to přesně tyto, vám neřeknu, ale byly to vlastně tady tyto opravdu jako ty švýcarské činžovní domy s těmi okenicemi, které jsou vlastně docela jednoduché, vlastně zase v nějakém jako tom Heimatstilu, dejme tomu. No a takovou jako pozoruhodnou realizací zase, o které jako víme díky tomu jeho životopisu, tak je vlastně tady tento, tato realizace, kterou vám hned vysvětlím. V St. Gallenu, kde vlastně v této době měl celou řadu zakázek právě Miller, tak si nechal pořídit podnikatel Arnold Billwiller, si nechal pořídit vlastně zábavní park. Arnold Billwiller byl majitel pivovaru, který ale dělal i jako různé limonády, různé sidery a tak dále. A vlastně poměrně záhy se to samozřejmě rozšířilo, byl velmi úspěšný a vlastně v tom okolí té své fabriky se rozhodl, že teda vybuduje i zábavní park. Ten zábavní park tam nebyl příliš dlouho, ale součástí toho zábavního parku se vlastně měla stát multifunkční hala pro 1200 osob, která mohla být používána jako restaurační hala, jako taneční sál, jako místo pro koncerty, divadelní představení, různé další performace, dovedu si tam představit kouzelníky nebo něco takového, a která vlastně tam stála až do roku 2000. Bohužel tam teda už dnes nestojí, nemohu vám ukázat současné fotografie. Tohle to je teda jediné, co se mi podařilo najít, a v tom roce 2000 pak byla nahrazena vlastně novou kongresovou takovou nehezkou sklo-ocelovou budovou. Vlastně z toho původního zábavního parku tam nezbylo vůbec nic. Vlastně je to dneska to je takové jako kongresový administrativní centrum, kde vy jste vůbec jako netušili, že tam něco takového jako zábavní park před první světovou válkou bylo. Až vlastně do roku, do začátku, pak teda samozřejmě začala válka. Jo, ještě vlastně, jak se teda to stalo, že Maximilián Čimáček musel vystoupit z těch vojenských záloh. V roce 1909 totiž Maximilián Čimáček v momentě, kdy se přesunul zpátky do Curychu, tak požádal o švýcarské občanství. A když požádal o švýcarské občanství, tak pochopitelně nemohl být jako v zálohách armády jiného státu. Takže musel vystoupit z těch rakouských záloh a získal teda švýcarské občanství. Až do roku 1909, pak teda po vypuknutí první světové války, on to tam ostatně i píše, že vlastně nebyla žádná práce, že nebyly, no, okamžitě byly zrušeny všechny zakázky, nic se jako všechno se přestalo stavět, a až vlastně do listopadu 1915 žil ze svých úspor. V tomto momentě se přihlásil k dobrovolné vojenské službě v Innsbrucku, tedy zpátky do rakousko-uherské armády. To se pak ukázalo jako velký problém. V letech 1916 až 1917 pracoval, tady ho máme už teda v době první světové války, pracoval u stavebních oddílů císařsko-rakouské armády, kde se podílel na plánování a budování různých infrastruktur, silnic, železnic, cest, mostů, tunelů a tak dále. Ten akcent na ty dopravní stavby, na ty dopravní infrastruktury je poměrně důležitý, ještě to zmíním za chvilku. Maximilián Čimáček uvádí v tom svém životopise, že v momentě dosažení 50 let v roce 1917 byl propuštěn z
z vojenské služby. Já jsem samozřejmě nerozumím, kontaktoval jsem dva vojenské historiky, kde jsem se jich teda ptal, jestli to bylo jako normální, že teda v 50 letech vás propustili a normální to prý nebylo, nebo nikdy o tom jako neslyšeli, že by se v 50 letech jako z důstojnických služeb propouštělo. Pravděpodobně teda spíš jako na to vznikl nárok a Maximilián Šimáček se rozhodl ty vojenské služby opustit. V roce 1917 se pokusil vrátit do Švýcarska, nicméně vstup na švýcarské území mu byl odmítnut, odepřen, protože právě vstoupil do armády jiného státu. To se pak ukázalo jako problém i po skončení teda první světové války. On se teda rozhodl, že teda když nemůže zpátky do Švýcarska, kde teda měl vlastně archiv svých plánů, veškerého svého zaměstnání a tak dále, pochopitelně tam samozřejmě měl i bydlení, takže se vrátí teda, že se vrátí zpátky do té rakouské armády, což teda až do konce listopadu v roce 1918, kdy byl demobilizován ve Vídni, tak vlastně působil v té armádě. Hnedka po skončení první světové války se vrátil zpátky do Trhanova, nejdřív teda do svého rodného kraje, a následně se znovu pokusil o vstup do Švýcarska, který mu byl opět odmítnut. Všechno, veškerý ten profesní archiv vlastně tedy zůstal v tom Švýcarsku, což si teda stěžuje i v tom svém životopise. Maximilián Šimáček se v tomto momentě nechal krátce zaměstnat u architekta Karla Soche a France Kerndla v Kremži, kde se podílel na projektu budovy Gewerbe Vereinshausu, který ale se mi nepodařilo dohledat, pravděpodobně nebyl nikdy realizovaný, takže to byl prostě soutěžní nebo spíš jako nerealizovaný projekt. Co se ale podařilo realizovat a na čem se zase Max Šimáček podle svých slov podílel, tak byla kremská elektrárna v Hohenau, která byla stavěna po roce 1918. Tohle to je mnohem pozdější fotografie s nějakými pozdějšími dostavbami a úpravami ze 30. let, ale jinou fotografii se mi najít nepodařilo. Ilustrační je teda fotografie dobová pohlednice Kremže. Protože se Maxi Šimáčkovi teda nepodařilo vrátit zpátky do Švýcarska pro ty svoje věci, tak vlastně se rozhodl, že se přesídlí do Prahy a nechal se zaměstnat nejprve v roce 1919-1920 u architekta Emanuela Konárovského. Emanuel Konárovský vlastně zase byl poměrně jako úspěšný architekt. On u něj pracoval necelé tři roky teda. V této době se Emanuel Konárovský podílel především na výstavbě, já se k tomu ještě vrátím, se podílel především na výstavbě čtvrti Ořechovka, nebo respektive zahradního města Ořechovka. Tohle to je moc hezký náčrtek nebo moc hezké schéma, které vlastně ukazuje tu autorskou, to autorské rozdělení na té Ořechovce od badatelky Aleny Křížové, kde vlastně vidíte ty Konárovského stavby, jsou tady tyto v ulici U Laboratoře. Byly to vlastně takové jako velmi tradiční vily, nejsou to takové ty roubené nebo ty hrázděné domky, které navrhoval Jaroslav Vondrák ve svém vítězném projektu, anebo pak Jindřich Freiwald, který se tam také podílel na výstavbě několika ulic, ale jsou to vlastně takové jako zase velmi honosné, řekl bych, nájemní, novorenesanční až novobarokní vily. Tady mám dvě ukázky dvou vil, které vlastně vypadají úplně stejně. Byly to vlastně jako typové projekty, respektive byly to projekty, které tam byly, kterých tam vzniklo vlastně několik v té ulici a které vlastně jakoby ukazují, jak teda ty stavby vypadaly. Na tomto se teda podílel zase prokazatelně Max Šimáček a pak se také podílel na výstavbě tady tohoto domu, který se nachází v Jindřišské ulici, a který vlastně vznikl zase v těch letech 1922 až 1923 a vlastně vevnitř se nacházela pasáž s kinem. Za identifikaci tady tohoto kina bych rád poděkoval kolegyni Marii Barešové, která mi s tím pomohla, která se zabývá historií kin. Takže to bylo zaměstnání u Emanuela Konárovského a vlastně ty první regulační projekty Prahy, respektive ty soutěžní projekty na regulaci dvou sektorů v Praze, ne vlastně všech tří, se Max Šimáček vypracovával v době, kdy byl zaměstnán u Emanuela Konárovského.
Ani v tento moment, což je taky zajímavé, že vlastně přišel do Prahy, založeno nové Československo, obrovské množství zakázek architektonických, stavěly se školy, stavěly se infrastruktury pochopitelně, stavěly se úřady, stavěly se pochopitelně vily, stavěly se činžovní domy a tak dále. Opravdu veškeré možné typy staveb, architekti neměli nouzi o práci, tak Max Šimáček se rozhodl nezaložit vlastní ateliér a zase nechal se zaměstnat teda už u zavedených firem, nejdřív Emanuela Konárovského a později v těch letech 1923 až 1925 u Maxe Špílmana. U Maxe Špílmana se Max Šimáček vlastně podílel na těch nejvýznamnějších realizacích, které vlastně od Maxe Špílmana známe, a to je jednak teda Pečkův palác. Jednak je to Pečkova vila, vila Otto Pečka v Bubenči, to teda zase Max Šimáček uvádí, že jsou realizace, které na kterých se podílel. No a v této době pak teda u toho Maxe Špílmana pokračoval vlastně v obesílání těch regulačních soutěží. Takže vlastně v této době, přestože vlastně Maxi Šimáčkovi táhlo na 60, tak vlastně se snažil nějakým způsobem jako přispět teda k budování Prahy a zároveň ale si tím potom zajistil další angažmá až do odchodu do penze v roce 1937. Já vám ukážu několik regulačních plánů, neukážu vám všechny, protože se nedochovaly. Neukážu vám regulační plány Hodonína, Nitry a Bratislavy, které na tyto soutěže regulační Max Šimáček také obeslal. Nicméně ukážu vám ty plány, které byly publikovány v dobovém tisku, které se vlastně teda týkají Velké Prahy. Hnedka od roku 1920 vlastně začalo poměrně jako překotné plánování Velké Prahy, která teda pak byla samozřejmě i vyhlášena a jako udála se, odehrála se, kdy teda stávající čtyři města pražská byla spojena v jedno a byly připojeny další okolní předměstí a obce. No a samozřejmě to byla velká výzva pro urbanisty, opravdu nějakým způsobem ty jednotlivé obce propojit, ta jednotlivá města obce propojit, vytvořit z nich opravdu to fungující velkoměsto a zároveň ještě napojit na ty další středočeská města, která se nestala součástí Velké Prahy. No a to bylo vlastně cílem těch tří soutěží. Byla to soutěž na jihozápadní sektor, na jihovýchodní sektor a na severovýchodní sektor. Ukážu vám teď ty, a vlastně všechny byly publikovány v tom časopise československých architektů v této době, až vlastně na ten poslední, což se teda týkalo těch pražských ostrovů, k tomu se nedostanu, který byl publikován pouze v časopisu Styl. Tohle to je vlastně, jo, a pak ještě teda Mladá Boleslav, ten byl úplně první, to byl úplně první regulační plán, který Max Šimáček pořídil. Tohle to je teda ten regulační plán Mladé Boleslavy, omlouvám se, ty reprodukce nejsou kdo ví jaké, protože jsou teda z toho dobového tisku. Nicméně Max Šimáček vlastně, pokud bychom chtěli nějak charakterizovat ty regulační plány Maximiliána Šimáčka, tak jednak je to vlastně budování nových čtvrtí na základě principů zahradních měst a na základě nějakých jako konzervativních principů plánování Kamila Sitého. Tak to je, to se týká jako těch nových urbánních celků nebo nových čtvrtí. No ale potom, v čem jako nejvíce vynikají, a to vlastně opravdu nejlépe oceňovala i dobová kritika, tak je to právě ta dopravní infrastruktura. Jak chytrým způsobem Max Šimáček a zároveň jako i realistickým způsobem propojuje ty jednotlivé čtvrti a ta jednotlivá města, předměstí, aniž by vlastně narušili jejich charakter. O to jako taky hodně šlo. Takže jak vidíte, Max Šimáček vlastně se pokusil kolem Mladé Boleslavy vytvořit takové jako dva téměř uzavřené okruhy, které pravděpodobně v budoucnu měly být jako úplně propojeny a které vlastně jako měly odvést veškerou transitní dopravu z centra Mladé Boleslavy. Potom se vlastně pokusil, rozpracoval ještě jednu novou čtvrť Mladé Boleslavy, respektive tam měly vzniknout dvě nové čtvrti. Jedna měla mít charakter opravdu jako vilového zahradního města v zeleni a druhá měla mít charakter nájemního dělnického bydlení, který ale byl koncipován prostřednictvím polootevřených, respektive polouzavřených bloků a také měl být hodně v zelení. Opravdu ten důraz na tu zeleň, tak toho se Max Šimáček nikdy nezbavil. Tohle to je ten druhý, tohle to je ta druhá část. Jo? Tohle to je teda to dělnické bydlení, to je ta dělnická čtvrť a tohle je teda ta čtvrť vilová.
první teda čtvrtí nebo první regulační soutěží, kterou Max Šimáček obeslal v Praze, tak je právě ten jihozápadní sektor. Ten jihozápadní sektor, tedy Smíchov a směrem do Chuchle, tak ten jihozápadní sektor vlastně se rozkládal na třech svazích. Max Šimáček principiálně chtěl, aby na jižních svazích byly vily, protože on měl velkou ambici, že ten jihozápadní sektor se stane novou obchodním administrativním centrem Velké Prahy a že bude obýván především vyšší střední a vyšší vrstvou. Takže on chtěl, on tam v zásadě budoval pouze vilové čtvrti. Ty vilové čtvrti se měly nacházet na jižních svazích, zatímco na těch severních svazích se měly nacházet sady, veřejné parky a veřejná zeleň. Ty neměly být obestavěny, protože tam nebyl dostatečný přísun světla. Všimněme si, že Max Šimáček, to si můžeme všimnout už tady v té jižní části, že Max Šimáček se vlastně snaží jednak teda samozřejmě dodržovat nějaké teda ty prvky, pravidla vrstevnic, budování ulic po vrstevnicích, jako nám říká Max Kamil Site, ale pak vlastně vytvářet teda i nějaké takové jako opravdu jako megalomanské struktury, které jsou velkoměstskými bulváry a většinou na konci měla být nějaká viditelná dominanta, věž, památník, něco takového. Nicméně to k rozvíjení tady těchto velkoměstských prvků a těch velkoměstských mamutích bulvárů tak neměl příliš příležitosti tady v této soutěži, protože vlastně ten terén je velmi členitý. To se ne úplně k tomu měl vlastně možnost tady toto rozvinout v té druhé soutěži a to byl tedy jeho východní sektor. Týkalo se to vlastně především řešení Nuslí, Pankráce, Krče, Strašnic, Hostivaře, Záběhlic, Chodovce, Spořilova a Zahradního Města. On zároveň plánoval, on byl jako taky trošku megaloman na ty mosty, plánoval propojení z Líchova a Zahradního Města novým mostem. S těmi mosty to ještě zmíním za chviličku. Použil vlastně stejné principy jako v případě toho jihozápadního sektoru, zase principy Kamila Siteho, principy Zahradního Města. Nicméně tady měl, protože ten terén už není tolik členitý, tak tady vlastně měl možnost třeba zde vytvořit jako obrovskou takovouhle, nechci říct ani úplně bulvár, jako spíš opravdu jako enfiládu nějakých jako městských podélných částí, které vlastně jsou podél jedné osy a na konci se měl nacházet národní památník. Tady se měl na konci nacházet národní památník, ale vidíte, že vlastně jakoby velmi podobná osa se nachází i zde, na území Strašnic. Vlastně tady tyto principy Kamila Siteho a těch zahradních měst Ebenezera Howarda tak vlastně využívali další účastníci těchto soutěží, jako byl třeba Eduardo Schwarzer a Karel Mašek nebo Oldřich Hanuš. Ale vlastně už v této době při hodnocení výsledků té soutěže tak tyto poněkud zastaralé principy netáhly. Poslední z trojce těch Šimáčkových návrhů tak je ten severovýchodní sektor, který tedy zahrnoval, který vlastně zahrnoval Kbely, vlastně začínal už u Vinohradské, začínal u Vinohrad, Karlína a tak dále, vlastně celý ten severní, severovýchodní sektor. Maximilián Šimáček vlastně navrhoval v zásadě takovou jako okružní třídu, která by začínala už u Vinohradské tržnice, spojovala by Jatka v Malešicích a končila by až, vedla by přes letiště v Kbelích a vedla by až do Bohnic. Tedy taková, nevím, jestli se mi ji podaří najít, ale vlastně taková jako zase spojnice velmi jako významná. Zároveň chtěl, aby se Holešovická Jatka přetransformovala v tržnici, která by se stala ústřední tržnicí celé Prahy, což vlastně tady tento nápad na ten se pak navazoval.
Co se týká zakládání nových čtvrtí, tak tady se Max Šimáček od těch svých dvou předchozích návrhů, a on je opravdu lišil jeden rok ty jednotlivé soutěže, tak se vlastně posunul a vlastně snažil se vytvořit ne jako nějaké megalomanské struktury nebo nějaká nekonečná zahradní města, a jako v případě těch předchozích návrhů, ale snažil se vlastně vytvořit takové jako opravdu uzavřené, relativně malé jakoby vesnice, které by samozřejmě byly nějakým způsobem infrastrukturně propojeny, byly by propojeny silnicí, byly by propojeny nějakou příměstskou dráhou a tak dále. Ale měly to být vlastně jako malé celky, v podstatě opravdu jako dle toho schématu Ebenezera Howarda, že to budou ty malé buňky, které budou opravdu jako předměstské a které se nebudou rozpínat a nebudou se propojovat. To třeba ocenil Max Urban tady na tomto jeho návrhu. Max Urban byl takový megalomanský urbanista, který ale zároveň taky zasáhl do filmového průmyslu díky manželství se svou manželkou Annou Urbanovou, která byla slavnou herečkou, že? Tak vlastně Max Urban v letech 1916 až 1919 se zabýval právě plánem Velké Prahy, který byl ale daleko megalomanštější. Taky byl založený na konzervativních principech, ale nebyl zdaleka tak dobře dopravně řešen jako ty návrhy Šimáčkovy, protože, jak říkám, tou hlavní devízou těch Šimáčkových návrhů byla ta dopravní infrastruktura, a to třeba oceňoval opravdu i ten Max Urban. Byly to teda hlavně silnice, byla to pak teda i ta příměstská dráha, tedy vlastně tedy ty okrajové tramvajové linky, dneska bychom řekli, a zatímco ty návrhy Maxe Urbana byly daleko utopičtější, on třeba v tom jihovýchodním sektoru Prahy plánoval centrální přístaviště vzducholodí. No a pak to byly Pražské ostrovy. Ty Pražské ostrovy se vlastně řešily už od začátku 20. století, co tedy vlastně s nimi. Luboš Jeřábek u příkladu v roce 1912 navrhoval obětovat veškerou zeleň na Pražských ostrovech, tedy v centru města, a obětovat ji průmyslovému a zásobovacímu využití. Že by tam vlastně opravdu vznikly takové transportní huby, že by se prostě Praha zásobovala po Vltavě a byly by to nákladní přístaviště na těch ostrovech. Tak to se naštěstí nestalo. V roce 1925 byla vypsána soutěž na řešení Pražských ostrovů. My bohužel ten Šimáčkův návrh nemáme, ale o jeho podobě se můžeme dočíst vlastně v takovém jako monumentálním opusu, který plánoval Max Urban napsat během druhé světové války a nikdy ho vlastně jako úplně, nebo po druhé světové válce a nikdy ho vlastně nedokončil, ale je tam vlastně popis toho Šimáčkova návrhu z těch Pražských ostrovů. A byl to návrh, který vlastně plánoval zachovat tu zeleň, samozřejmě na těch Pražských ostrovech, a plánoval vybudovat paralelní pěší most, který by vlastně propojoval všechny ty tři ústřední ostrovy v centru, tedy Žofínský, Střelecký a Židovský, později Dětský. A tady by vlastně vznikla nový pěší most, který by zároveň navazoval na jistou asanaci Nového města, která by vlastně pokračovala, tady by vytvořila takovou jako pěší osu až na Václavské náměstí. Max Urban to velmi oceňoval, že vlastně jako tam vznikne jakási paralelní pěší osa, která bude paralelní tedy k té dopravní tepně národní třídě. No, Max Urban vlastně, pardon, Max Šimáček vlastně poměrně proslul, nebo bych ještě chtěl zmínit to, že byl zároveň velmi uvědomělým památkovým architektem, nebo aspoň památkovým urbanistou. Už třeba v případě toho řešení, toho jeho návrhu na jihozápadní město, tak on požadoval, že musí být proveden nejdřív kompletní seznam, kompletní vyčerpávající seznam, včetně popisů všech hodnot a popisů všech prvků, jednak přírodních památek a jednak kulturních památek. A že ty nesmí být dotčeny a nesmí být žádným způsobem ani urbanisticky znehodnoceny. Například on vlastně myslel, jak teda ten jihozápadní sektor se měl stát teda tím novým centrem pro tu, řekněme, společenskou elitu, tak on myslel, že by se tam jako přesunulo i umělecké centrum Prahy. Plánoval tam vlastně vytvořit nový
Kunsthaus, tedy jako umělecký dům, ve kterém by samozřejmě se umělci sdružovali, setkávali, ale zároveň by se tam mohli pronajmout ateliéry. A zároveň tam měla vzniknout letní akademie, která měla být, to měl být jako opravdu výjezdní prostor pro studenty akademii, jak umělecko-průmyslové školy, tak akademie výtvarných umění. Takže samozřejmě to propojení samozřejmě těch ekonomických elit s těmi uměleckými a intelektuálními elitami, tak na to Max Šimáček velmi pamatoval. Třeba všechny pískovny, které v tom jeho západním sektoru byly, tak měly být proměněny právě jako přírodní rezervace jakési. Takže přírodní a kulturní památky třeba samozřejmě taky vyzdvihoval usedlost Cibulka, kterou vlastně plánoval zachovat jako významnou historickou památku. No a to se samozřejmě nejlépe propsalo při řešení regulace v Kutné Hoře. Maximilián Šimáček, jak vidíte, tak vlastně plánoval vytvořit tedy zase v té jihovýchodní části Kutné Hory dvě nové čtvrti, je to tedy tato čtvrť a tato čtvrť, které, jak vidíte, zase vlastně měly být takovými jako uzavřenými malými obcemi, jo, už jsou to opravdu takové ty, jo, skoro, ono to opravdu škoda začíná vypadat jako ten diagram Ebenezera Howarda, tedy ty nové čtvrti, které jsou centrální a které jsou vlastně propojeny zase nějakou okružní třídou. Ale on vlastně velmi podrobně psal o tom v tom komentáři, že centrum Kutné Hory nesmí být jakkoliv dotčeno. Že je to významná historická památka, že má samozřejmě turistický potenciál a že vlastně je možné ji srovnat s Norimberkem, Rotenburg v Bavorsku, Brugy v Belgii, Avignon, Carcassonne a podobně. A že by se vlastně měly stát takovýmito významnými středověkými historickými urbánními celky a památkami jako tyto evropské, tato evropská města. Takže Max Šimáček na rozdíl třeba od Maxe Urbana, který se té soutěže účastnil taky, tak Max Šimáček opravdu nepřináší vůbec žádné novotvary do toho centra Kutné Hory, do té historické struktury a vyžaduje, že součástí toho jeho regulačního plánu je nedotknutelnost centra Kutné Hory. Což opravdu jakoby předznamenává nějaké samozřejmě mnohem pozdější pojetí městských památkových rezervací. Urban samozřejmě si taky uvědomoval tu historickou hodnotu Kutné Hory, ale on chtěl, aby se opravdu stala spíš jako turistickým lákadlem, takže umožňoval, že tam budou stavěny hotely, že tam bude stavěna ta turistická infrastruktura a tak dále. Zatímco Max Šimáček nikoliv. Jak jsem tady říkal, tak vlastně po tom, co navrhl, obeslal tady tyto soutěže, tak vlastně stále pracoval u Maxe Spielmana a teprve v roce 1925 se v 58 letech Max Šimáček rozhodl vstoupit, respektive přijmout nabídku právě od Maxe Urbana ze státní regulační komise. Max Urban ty urbanistické schopnosti Maxe Šimáčka rozpoznal, on vlastně psal hodnocení na ty, později tedy psal jako velmi trefná hodnocení těch Šimáčkových návrhů a spatřoval v nich vlastně vzestupnou tendenci. Že ten návrh na ten jihozápadní sektor tam byl velmi kritický, ale pak ten návrh na jihovýchodní sektor už byl mnohem lepší a úplně jako nejlepší právě považoval ten návrh na severovýchodní sektor právě s těmi malými obcemi, těmi hnízdy, které jsou jenom propojeny. A už tam vlastně nevznikají žádné ty megalomanské bulváry, jak jsme viděli v případě těch dvou předchozích návrhů. Já mám ještě teda celkový návrh Maxe Urbana, teda na tu Kutnou Horu pro srovnání. Od roku 1925 do roku 1937 Max Šimáček pracoval ve státní regulační komisi, pracoval tam vedle Josefa Sakaře, vedle samozřejmě Maxe Urbana a mnoha dalších významných představitelů. Přesto
On byl samozřejmě trošku jiná generace, byl starší generace a vlastně nebyl zas tak výrazný. Vlastně v zásadě kromě tady těch regulačních plánů a samozřejmě těch původních zpráv v první polovině 20. let tak nepublikoval. A vlastně víme zase z těch jeho autodokumentů, těch jeho egodokumentů, že vlastně se tam zabýval dopravním řešením té velké Prahy, ale jako na čem přesně pracoval, to nevíme. Tady mám ještě jednu ilustrační fotografii Maxe Šimáčka ve státní regulační komisi. V roce 1936 zemřela Maxi Šimáčkovi manželka a rok na to teda byl penzionován. Max Šimáček nicméně byl, si užíval jiných radostí, které mu život poskytoval, a to bylo navštěvování různých restauračních zařízení, a to nejenom teda hospod, tady teda dobová komická ilustrace u svatého Matěje, ledu sněhu všade je, v zahrádce lze posiděti, primus pivo zahřeje. Pravděpodobně šlo o restauraci u Matěje na Hanspalce, ale zase s otazníkem, tak jsem tam dal dobu současný snímek. No a nebo si také nechával předpovídat budoucnost pravděpodobně po proroctví šťastném a nepovedeném. Tady máme zase roztomilé karikatury. No a vlastně v roce 1944, když Max Šimáček zemřel, tak jeho starší bratr Karel Šimáček napsal takový velmi milý přípis, nebo takové velmi milé svědectví právě o svém bratrovi, o tom, jak si užíval života a samozřejmě pak teda o tom jeho konci a odchodu, kde on tady píše, že Max Šimáček si rád dopřával života, protože si také malý luxus dobré kuchyně mohl dovolit, byl denním hostem restaurace hotelu Šroubek na Václavském náměstí, jehož kuchyni i sklípek si nemohl dostatečně vynachválit. Dost nepěkně se vyjadřoval o vegetariánské stravě a velikým obloukem se takovým podnikům vyhýbal. Jedinkrát se mi Maxíka podařilo dostat na vegetariánskou kuchyni pana Vonky na Reichsplatzu, tedy dnešním náměstí Míru, kde se sebe zapřením pojedl a na závěr se v nabízených poživatinách vyjádřil zdrcujícím způsobem. Jak vidno, teda i z dochovaných fotografií, Max Šimáček byl velkým milovníkem vína, piva, jídla. Nicméně po penzionování krátce začala druhá světová válka, zdraví Maxe Šimáčka začalo chřadnout a vlastně od roku 1942 vlastně byl už velmi nemocný, zemřel na skornatění tepen a jak vidíte, tak tady z toho popisu, to je právě zase z toho samého dokumentu, tak vlastně samozřejmě tomu nepomohl ani ten válečný stav, co se týkalo zdravotní péče, ale i co se týkalo jídla, pití, nutriční hodnoty a tak dále, kterou by potřeboval pro případné uzdravení. Takže pak od července 1944 se podařilo najít lůžko v nemocnici u milosrdných sester na Malé Straně, kde vlastně Max Šimáček za 10 dnů zemřel. Jeho bratr Karel Šimáček zemřel vlastně za 2 měsíce potom a zde je tedy hrob Maxe Šimáčka. Co říct závěrem, nebo jakým způsobem tady ten, doufám, že se mi podařilo vás přesvědčit o tom strhující životní příběh, jakým způsobem ho vlastně v nějakém uvést do kontextu. Ukazuje to, že teda Max Šimáček byl opravdu celoživotním zaměstnancem a opravdu jako nepreferoval, neměl ambici, jak někde pedagogicky působit, tak založit nějaký samostatný vlastní ateliér a prosadit se tedy samozřejmě i tím kapitalistickým způsobem, protože prostě jeho život nebyla jenom architektura, ale vlastně byl to úplně jako legitimní volba vlastního uplatnění a vlastní dráhy a jak vidno, tak to mohla být i dráha velmi úspěšná. Max Šimáček nepochybně přišel k velmi zajímavým zakázkám, ke kterým by jako samostatně podnikající architekt nepřišel. Podíval se na celou řadu míst, pracoval, působil v celé řadě velmi krásných měst, švýcarských, německých, rakouských, pak teda i českých, pak teda i v Praze.
ke kterým by pravděpodobně jako podnikající architekt nepřišel, nebo kde by takovou variabilitu míst a prostředí asi nezakusil. Nicméně samozřejmě, jak si byl architekt konzervativní, byl i urbanista konzervativní, byl architektem eklektické architektury, ale zase jsem se vás zkusil přesvědčit o tom, že vlastně to pojetí té eklektické konzervativní architektury v těch všech jednotlivých působištích Maxe Šimáčka bylo odlišné, bylo trošku jiné. Jo? Jinak to bylo u Millera, jinak to bylo u Seidla, jinak to bylo u samozřejmě Otto Wagnera mladšího a tak dále. Proč jsme na Maxe Šimáčka zapomněli, domnívám se, že ze tří důvodů. Jednak proto, že vlastně on byl opravdu takhle kosmopolitní a neviděl ty hranice států ve střední Evropě před první světovou válkou. A tudíž vlastně většinu své nejproduktivnější kariéry prožil v zahraničí. Tudíž samozřejmě ta reflexe, recepce v českém dějepisu architektury neměla možnost se poznat tu jeho tvorbu. A jak vidíte, tak vlastně opravdu pořád je to takové jako hodně kostrbaté a hodně děrované. Ale pokusil jsem se prostě dohledat něco, nebo aspoň teda z toho srovnání s těmi jeho zaměstnavateli ukázat, co tedy, na čem tak zhruba pracuje. Potom to pochopitelně bylo tím, že se nerozhodl jít tou kariérní dráhou, která by z něj učinila slavného architekta, což je podnikající architekt, anebo pedagog architekt, anebo ideálně oboje dohromady, což je případ Josefa Gočára, Jana Kotěry, vlastně všech těch Antonína Engla, všech těch vlastně významných architektů, které jsme nějakým způsobem zapsali do toho kánonu moderní architektury. No a pak je to pochopitelně ten fakt, že Max Šimáček nebyl nijak moderní architekt, že byl konzervativní architekt, že byl architekt velmi dobrý, schopný, velmi dobré eklektické syntézy, kterou vlastně jsme si zvykli z dějepisu architektury vyčleňovat. Tak jsem se ho pokusil trošku připomenout a ukázat teda trošku jinou dráhu nebo jiný profesní model dráhy architekta. A to je všechno. Děkuji za pozornost.